Ahoj, vítám vás u nového podcastu Klasické vás zdraví úderná dvojce Douka a Práža. Ahoj. No a dneska pojedeme o Alabovi a je to tak trochu jako netradiční podcast, protože Alaba, jak řekl Fabricio Romano, tak by měl podepsat kontrakt v Realu Madrid. Zatím nic není stoprocentní, kluby to nepodepsali, ale protože odchází z Bayernu do Realu, tak jsme si tady pozvali fanušky obou dvou klubů. Takže Bayern, neboli Mia San Bayern, zastupuje Vojta, ahoj, ahoj. a Real zastupuje Matěj z Hala Madrid, ahoj, ahoj, no a Vilko, ty můžeš říct, o čem se dneska vůbec budeme bavit, a v čem takže vlastně budeme rozobrat iba toho Alabu, možno nějaké ty problémy v defenzí ve jednotlivých týmů, respektive nějaké riešenia. ale vysloveně to bude prostě Alaba, Bayern, Real a ta obrana, nic víc, Uh, čo týka toho Alabu, tak vlastne potvrdil to Fabricio Romano, myslím v útorok s tým prišiel, vybuchol s tým internet. Aktuálne je trošku ticho, stále vlastne nevyšlo nejaké oficiálne potvrdenie a vlastne ani nevieme, že či Alaba prestúpi už v januári, alebo či podpíše kontrakt, o tom sa môžeme pobaviť. Uh, Respektíve podpíše kontrakt a príde až, až potom v júni. Uvidíme, ako to presne bude. Každopádně Fabricio Romano přišel s tým, že podpísal zmluvu na 12 miliónov pozdanení. Len taká, také možno načrtnutie, ta daň v Španielsku pre hráčov, ktorí vlastne nesídlia v Španielsku, je 24%, čiže môžete si potom vyrátať z 12-25%, koľko má vlastne plat. Je to nějakých, ak sa nemýlim, 15 miliónov pred zdanením. Čiže ta suma je asi nižšie, ako sa špekulovalo v médiách, tam sa aj prosprávalo, že Alaba vraj odmietol 15 milionový plat plus bonusy od Bayernu, čiže nakoniec to možno nebolo až tak o tých peniazoch. No a prejdeme Alabu, čo môže priniesť Realu Madrid, čo by tam mohol vyriešiť, či by tam mohol niečo vyriešiť, no a samozrejme, aký bude mať odchod Alaba, Alaba vlastně na Bayern Mnichov, čiže asi, asi takto. Uh, Luky, začneme tebou, už keď si tak tak začal. Uh, čo ty a Alaba, Hmm, si rád, že vlastně zřejmě opustí ten Bayern níchou, přijal by si si, aby možno v tom Bayernu ukončil kariéru, respektive jako se na něho pozeráš, jako se pozeráš na jeho možno posledné výkony, které možno nebyly až tak ideálné. Hmm. No, tak jako jestli odejde z Bayernu nebo půjde do Reálu, tak asi nemám k tomu jako nějaký vztah, že bych chtěl ho v jednom klubu nebo ho chtěl v druhém. Ale my pak určitě budeme řešit post, kde by teoreticky jako mohl hrát. A uh, jestli to bude dobrá posila, tak to jako, ono za mě hrozně záleží, jako kde, budem hra, kde bude hrát, jako nebyla to úplně otázka, dostaneme se k tomu, ale to je za mě jako úplně nejdůležitější, jestli to vůbec bude dobrá posila, ale částečně mě asi trochu mrzí, že z toho Bayernu pravděpodobně bude odcházet, protože prostě víš, co strávil tam celou kariéru, ale jak vždycky říkáme, když se tě zve Real Madrid, prostě tam jdeš. Je to u většiny hráčů a my to opakujeme neustále a a ať se to jako některým třeba fanouškům nemusí líbit, a ani mě se to nelíbí, tak prostě většinou, když se ti ozve Barsa nebo Real, tak většinou tam ty hráči chtějí jít. teďka mě ještě napadlo, byl někdy nějaký Rakušan v Realu Madrid? Hmm, nebude na Tak to z fleku popravdě žádný. Nevím, či Matějovi, nevím, či Matějovi no, Taky může napadí. být jako jedna. Ne, si ani. Si na to, co si povedal o tom Realu Madrid, tak Fabricio Romano vlastně povedal, že Liverpool dal Alabovi údajne oveľa lepšiu ponuku jako uh, ako Real Madrid, ale že vraj okay. Alaba sa rozdol pre Real. To sú vlastne správy, ktoré idú internetom, že vlastne aj Liverpool sa zapojil do toho boja, mm. dal ešte lepšiu ponuku, čiže dosť možno by bol Alaba najlepšie plateným hráčom Liverpoolu, respektíve ho vy druhým najlepšie plateným hráčom. Okay. Alaba to vraj odmietol a chce ísť do Realu Madrid. Čiže toľko vlastne ten Alaba, mám tu pár faktov, má 28 rokov, v júni bude mať 29, Odohral za Bayern 409 zápasov, vyhrál dvakrát Ligu majstrov, 9 krát Bundesligu, no a v Bayerně od roku 2008 vieme, že ešte hostoval rok v Hoffenheimě. E, Vojta, otázka na teba. Ako ty pozeráš na Alabu? Je to podľa teba nejaká legenda klubu? Prijal si si, aby ostal, respektíve praj si ešte a stále, aby ostal, respektíve si s tým úplně v pohode, že vlastně Alaba opustí Bayern Michov? Tak Alaba určitě legendou klubu je, tomu nemůže nikdo vzít, ačkoliv jsem teď po poslední dobu sledoval ty komentáře na tohle téma, hodně lidí ho jako začíná zatracovat, jo, za tuhle věc, že jenom odchází z Bayernu. Podle mě to, že je legenda, se mu vzít úplně nedá. Jestli mě to trápí, už ne, už jsem se s ním smířil, ale byl bych radši, kdyby u nás zůstal. Každopádně ta situace je komplikovaná, jo, tam je víc faktorů, proč on odešel, podle mě. Teď si říkal o tom platu, že to moc není, já si myslím, že ten plat tam hraje taky důležitou roli. Těžko říct, nevím přesně, jak je to s, těm, s těma platama ve Španělsku, ale já jsem zase četl, že doopravdy by měl dosáhnout v reálnu tu částku kolem těch 18-19 milionů před zdaněním teda, což Bayernu odmítli, tam chtěli maximálně i s a nějakých 16. Uh, co se týče toho, jestli mi to mrzí, tak jak říkám, už jsem se s tím smířil a teď už momentálně bych byl nejradši, kdyby jsme přesně věděli, že odchází, bylo to všechno oficiální. Protože tohleto, tady ty spekulace dlouho to, to akorát podle mě škodí tomu hráči a celkově i klubu. Mm -hmm. Tak samozřejmě, když je tam 12 milionů, 25% daň, která vlastně platí uh, v Španělsku pro těch cudzích občanov, protože to je taký, takzvaný Beckhamov zákon, který byl přijatý, to nevím, či poznáte, že vlastně ty cudzí hráči, kteří nežijí v Španělsku, nebyli tam. Jsou tam také podmínky, které musí člověk splnit, aby mal vlastně tu nižšiu daň, jinak je ta daň až do nějakých 43% čo je veľmi veľká. Čiže hráči, dajme tomu, ktorí žijí v Španielsku, ktorí sa tam narodili, jako napríklad Pique, ktorý mi prvý napadne, tak on vlastně platí 45% daň z svojho platu, alebo iba 24%. Čiže vlastne, ak sa bavíme 12 miliónov plus tie 3 na daniach, to je 15 plus nějaké bonusy, tak ten plat bude velký, určitě áno. A teraz, čo jsem chcel, chcel som vlastne sa vyzvať Matěja, že ako on hodnotí ten nákup, respektíve ten podpis, dá sa povedať, toho Alabu, je to správné riešenie podľa teba, čo možno od něho očekáváš od toho Alabu? No, tak myslím si, že hráč ako Alaba by sa uchytil asi v každom klube na svete a myslím si, že od Realu je to dobrý ťah, ak sa teda bavíme, že príde, a stále to neoficiálne. Potom je ta pozícia, respektíve situácia, kde bude hrávať, otázna, čo aj Lukáš už načal v úvode, asi sa k tomu ešte dostaneme detailněji ale takový taký prvý pocit je určite pozitívny, že príde, lebo vieme, že ta defenzíva má niekedy také výkyvy, hlavne keď nehrá Ramos. A myslím si, že alebo príchodom dostáva ten Real aj väčšiu kvalitu samozrejme a i viac možností na skladanie té zostavy. Takže ja len pozitívne hodnotím z týchto viacerých ohľadov ten možný príchod mm -hmm. zatiaľ. Možno Vy... Ako vysoko ty vlastne hodnotíš Alabu na pozícii stopera? Pretože vieme, že on vlastne posledné roky hrával stopera a aj Častokrát ešte vidíme, hmm. že ho někdo radí ako ľavého beka, pritom je to absolútny bullshit, už ho tam strašně nehráva. Uh, je to prostě top, top stoper a možno jeden z tých najlepších, ktorých vieš podpísať? Jako neřekl bych jednoznačný ano, ale určitě se přikláním spíš ano, než k ne. Jako určitě podle mě Alba patří k těm jako vysoce kvalitním stoperům. Nedal bych ho do top pěti nejlepších na světě, ale, ale jako řadil bych ho určitě hodně vysoko. Za mě právě kombinace týho fotbalovosti a zároveň chytrosti, co se týče poziční hry, tak, taky jako extrémně slunej Já za mě to je 100% hráč, který bych chtěl mít ve svém týmu. Jako jednoznačně, je to jako výbor, výborný stoper. Takže jako stoper jednoznačně, jako levý, bek by ho 100% nechtěl. Mm. Tak určitě se bavíme no, o opozici stopera, jako o jeho primárné. Jako jeho... No tím si právě nejsem vůbec jistý, <laughs> protože to proto jsem načal na začátku, já s tím vůbec nejsem jistý. Já si naopak myslím, že ho Real podepsal Aha. jako levýho beka. Ale bu velice rád se budu mílit, jako doufám jo, to spíš určitě to, že se tam dostaneme. No. Uh, Vojta, opět teda na těba, že... Ako vlastně, sleduješ bán každý zápas, Ako vlastně hrá v této sezóně alba, protože my jsme už spolu kecali vlastně jako že by, jako že by off a ty si vlastně povedal, že obrana je vo velmi zlom stave a že ani ten Alaba nehraje v této sezóně jako dobré. Uh, bude to tak velká posila podle tebe pre Real, že je skutečně Alaba v aktuální formě top, top hráč? Tak jak říkala práža souhlasím s tím, že by ho zařadil do těch Určitě ke kvalitním stoperu, a souhlasím s tím, že to pro mě už není ani levej back moc. Co se týče jeho výkonnosti, tak minulou sezónu, jo, po výměně trenérů, byl nucený hrát na stoperu a tomu sedlo ta nová role. Flick z něho udělal lídra obrany a byl tam velmi jako efektivní, společně s Boatengem, který vlastně byl znovu zrozený, tak byl docela solidní, ale jakmile začala nová sezóna a začaly ty spekulace o ty nový smlouvy, tak jako by mu to vstoupilo do hlavy, začal dělat absolutní chyby a momentálně není stabilní moc ačkoliv má i dobrý zápasy, ale už to není ten Alba z minulý sezóny. Takže, ale zase, pokud by šel do Realu, tak se nedomnívám, že by to byl ten samý hráč, jako to je úplně nový klub, takže může jako nějaká nová energie přijít, jo, může dostat novou formu. Takže myslím si, že ten přestup do, do Realu by mu výkonnostně mohl pomoct, ale v Bayernu si myslím, že ten svůj top už měl a Momentálně je ta výkonnost taková spíš klesající, než by se zrůstala. My často však ale vidíme, že například my, jsme to i my řešili, že možno to je tým, že ten hráč chce z bla bla bla, že proto hraje zlen, ví například Eriksen, vidí například Alexis Sanchez, ale potom častokrát vidíme, že vlastně ten hráč zmení ten klub a ta forma prostě není už vůbec taká, jaká bola, že častokrát je to prostě nějaký přirozený pokles a prostě ten hráč zmení klub a ešte možno hrá horšie. Ako vravím, víť príklad, ktorý nás okamžitě napadne, to je vlastne Eriksen a je to vlastne Sanchez. Luky, nebojí sa, že vlastne Alaba ztrakl trošku tu formu oproti tej treble sezóne a že príde do Realu, je tam obrovský tlak, obrovské meno, prostě víťaz, líder mm. a tak ďalej, ale že tie výkony budú pokračovať v tej klesajúcej tendencii, která prostě určitě je, pretože Alaba určitě nehrá tak skvělo, ani Bayern nehrá určitě tak skvělo, jako v té treble sezóně. Samozřejmě Bayern nehrá zle, hraje stále dobře, stále tvrdím, že je to nejlepší klub na světě, ale prostě můžeme tam vidět prostě ten pokles té výkonnosti, zvlášť u toho Alabu. Hmm. Uh, uh, je to tak, já úplně zase ty případy Eriksena a Alexise byly jako hodně specifický, jo a nechci úplně do toho chodit, ale, ale byly to jako hodně specifický případy. Co se týče Alaby, mě spíš jako zajímá, kde jako bude hrát. Víš, že ono, ono, prostě máš tam stoperskou dvojici Rámo z Varán. Přichází jako stoper číslo 3. Víš, jakože to se je podle mě jako ta nás... hlavní otázka, no, no dostanem, no ale za mě je to jako úplně, úplně jako by to, to vlastně to hlavní, to nejdůležitější. My jsme dělali nějaký podcast a já jsem jakože myslím, že jsem v tom podcastu i, i říkal o tom, že bych asi rám uh, Alabu přivedl jenom v tom případě, kdyby Ramos neprodloužil smlouvu. Mám pocit, že nějak tak jsem to formuloval, nebo jestli jsem to neformuloval, tak to mm -hmm. teďka tak to formuloval. Takže samozřejmě, pokud se počítá s tím, že by třeba Ramos odešel a, dejme tomu, chce přehnaný platový požadavky, který mu třeba Real nechce dát, a třeba Paříž nebo někdo jiný ano, tak v tom případě Alaba naprosto jako famozní přestup a OK, let's go, výbor, výborný, zadarmo, úplná dokonalost. Ale pokud Ramos podepíše a zůstane i Varan, tak kde bude hrát? Mm -hmm. To je Máte, krás, ako to vnímáš ty? Je podle teba Alaba možná náhrada za Ramosa? Je to prostě hráč Gramosový, hráč Gvaranový? A jaké jsou na to tvoje také pohledy, že bude Alaba fakt podpísaný s 12 milionovým platom, obrovským platom, fakt vyslovene jako stoper číslo 3? Když jsme se tu mě bavili o Reale, neviem, či si to spomínate, tak jsme se bavili o tých platoch, keď práža vyhazoval pár hráčov, napríklad Mariana, a zistili že Mariano má 8 mm. miliónov plat, alebo jako tak, tak si myslím, že tých 12 miliónov prežije Real, keď si zoberieme tých hráčov, ktorí nehrávajú a majú o niečo nižšie platy iba. Ja si skôr myslím, že Alaba bude úvodzovka taká poistka, keďže tá situácia s Ramosem je podľa mě ešte nejistejšia ako tá s Alabom. Čiže Real podľa mě berie toho Alabu skôr ako takú poistku, že keby ten Ramos naozaj odišiel, že by nemuseli zháňať hráča na poslednú chvíľu, lebo tam sa už môže stať hocičo, že nepodarí sa nejaké 2-3 prvé možnosti, on no zoberú priemerného hráča, lebo nič ne neostane a ten sa nemusí chytiť. A teraz, keď majú tu možnost, tak prostě, myslím si, že budú chcieť podpísať toho alabo, toho alebo ako takú poistku a keď Ramos zostane, tak tam budú traja kvalitní stopéry a myslím si, že sa budú byť o to miesto a ta konkurencia bude veľká, takže každý bude chcieť podávat čo najlepšie výkony a to i môže vám pomôcť, aj keď Zidane je zase taký tréner, ktorý by ako extra rotoval zostavu, ale ak tam vlastne bude ešte po sezóne, ale môže, môže spraviť výnimku a vlastne títo tři hráči sa pokojne môžu pravidelne točiť. Vieme, že Ramos už bude mať 35 mm. rokov, tento rok sa mi zdá, takže už tiež nie je hráč, ktorý by mohol odohrať 2-3 zápasy do týždňa, takže ja si myslím, že to bude skoro ako taká poistka a keď Ramos dostane, tak budú traja stopery, po prípade alebo budeme zahrať na ľavej straně. Uvidíme, čo bude s Marcelom, který už nehráva posledné zápasy a ta výkonnost nie je taká, ako má byť. Takže určitě je tam viac tých možností, ťažko teraz povedať. Zásadné bude určite, ako dopadne situácia. Luky, si situaci, situáciu, že vlastně Zidane je manažérom Realu Madrid aj do další sezóny. Ramos podpísal kontrakt a podpísal okay. jej Alabu. Taký ten úplný scenár, který je pre mňa jakože reálný, prečo by nebol. Uh, je mm. to jakože obrovská výzva pre Alabu, ale myslí si, že s povahou mm -hmm. Zidana, prostě víme, aký je, že prostě on si už 5 alebo 6 rokov prostě dáva modriča s Krosom a s Kasemirom bez toho, aby ostatní nieako se tam výraznejšie presadili. Samozřejmě niektorí hráči áno. Ale víme, že prostě Zidan vo všeobecnosti, jak to nějak zabalíme, nerotuje, má svojich hráčov. Ramos je prostě klíčová postava Realu Madrid, Varán je prostě francůz, výborný futbalista. Myslí si, že Alaba dostane priestor, aký možno sám Vá Já si v první řadě myslím, že mm. Zidane už nebude Ale příští, bejme a... ten scénář. To je asi jako jedna z prvních jako věcí. Jo, jenom to je jako jedna z těch jako věcí. Tomu jako nevěřím prostě. Není to prostě trenér na, na budování týmu, jenom ve zkratce. A real potřebuje budovat. Co se týče, pokud by se to nějakým zázrakem stalo, tak nevěřím tomu, že by Alaba hrál takhle. Nevěřím tomu, že, že by hrál na stoperovi, pokud by nepřišlo dlouhodobí zranění jednoho z dvojice Ramos Varane. Pokud by přišel dlouhodobý zraní, co se stalo třeba Fandajkovi, že jo, prostě to nikdy neovlivníš a pak by samozřejmě hrál, ale za mě je spíš reálnější, že by hrál buď levýho beka, anebo by prostě nehrál. Mm -hmm. Ale ale nevěřím tomu, že by Zidane posadil Varana nebo, nebo Ramosa. Tomu, tomu jako vůbec nevěřím. A ani nevěřím tomu, že by je rotoval. víte, on nerotuje ani Valverdeho, mm. který je výborný. Že? Vojta, možná taky tvoj pohled na věc. Víme, že Alaba prostě mal by dá se podat jako klučovou poziciu v tom, v tom Bayerně stále. že. Mě to podať teba od něho taky, že velký risk, alebo i to možná nějaká tužba po novej výzve. Víme, že s Bayernem dosiahal velké věci, ale Prostě v Bayerně by mal tu pozici toho ľavého stopera, dá se povedat, že istu. Prečo podľa podle tě možno ten krok, že fakt je peniaze, alebo možno nová výzva? Já si myslím, že to byly hlavně ty peníze, ale tenhle, ten, tahle ta celá situace ono, to je komplikovanější. Já si myslím, že Bayern udělal velkou chybu v tom prodloužení smlouvy, že nezačali s tím jednat dřív. On má kontrakt do roku 2021, to je stejně jako třeba měl předtím leva, myslím. A Lewandowski začal jednat o smlouvě s Levandovským už v roce 2019 20 sezóně. Bylo to vlastně minulý, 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 léto a podepsali si ho. A nevím, proč to neudělali no, to samý s Alabou. Jo. Oni čekali a začali vlastně s ním jednat až na konci sezóny, někdy v průběhu toho úspěchu v Lize mistrů. No a to už je jenom rok do konce kontraktu. A to už je těžký potom to vyjednávání. Jo. Tam potom klepou uh, všechny velké kluby na dveře, protože ví, že ten hráč bude příští rok volný. A tam si myslím, že Alaba si najmul Pinyho závěho. Což je docela uh, agresivní agent, který jako je známý tím, že uh, svým hráčům vždycky vyjedná nejlepší platy a i sám pro sebe má docela vysoký provize. No a Bayern v jednu dobu prostě řekl, že jo, ne, že už víc nikam nepůjde, a Alabu to podle mě překvapilo. Hmm. Pokud by nebyla korona, tak si myslím, že by ty peníze i dostal, ale přijde mi to trošku i z ní, od ní trošku drzí, to, co udělal, že si řekl, o takovýhle prachy uh, v téhle době, jo, no, možná drzí. Věděl, že dostane jinde, tak prostě. Uh, spolehal na to, že mu je dá klub a podle mě proto jde třeba do reálu Neříkám, že to jsou jenom peníze, Fabricio Romano píše, že to je jeho vysněný klub, tak možná to taky hraje nějakou roli, ale myslím, že ty peníze hrajou určitě taky velkou roli. Luky, podle těba to Bayern trošku tak jakože pretaktizoval, jakože moc si verli a že si toho Alabu udrží a zrazu to zjistili, že to trochu tak prešachovali, nebo jako to povedať? Hmm, hmm. Já si myslím, že jo, že spolí, a spolíhali prostě na to, že vyhrál se treble, Uh, hlavně ono samozřejmě leva je prostě číslo jedna a toho si nemůžeš nechat utít za, za žádnou cenu, takže přirozeně ta, ta, priorita šla za ním, s tím úplně souhlasím a, a jsem, jsem, prostě, jsem prostě za, to bych jako vůbec neměnil určitě se mohlo s Alabou začít jedna dřív Otázka byla taková, že on vlastně byl jako levej back v tu dobu, kdyby se s ním začalo jednat a ta jeho pozice vlastně vůbec ani nebyla jako nějak extra důležitá protože tam byl, nevím jestli už tam byl Fonzi v tu dobu. minulé, sezóně. Už tam, byl, už tam byl, ale ne, nehrál tam hmm. ještě v tu dobu levýho beka. Byl v týmu, ale byl to jako winger v tu dobu, počítal se s ním. Ok, takže, takže v tu dobu byl ještě Alaba číslo jedna na levém beku. Jo. jo. Okay. Je, nevím, za, za, mě možná, proč třeba Bayern nejednal, tak uh, já si to dokážu vysvětlit tím, že mně se Alaba poslední roky vůbec nelíbil na levém beku. Mně vlastně. přišlo, že přišlo, že těžil prostě z toho, jak byl dobrý v minulosti. A dost možná tohle cítili i v Bayernu. A to taky mohl být důvod, proč ním začal jednat. Že on až potom na tom stoperu brutálně ožil zpátky a tam fakt se mi líbil. Takže dost možná s ním ani tu smlouvu jako prodloužit mm. nechtěli. To, to si myslím, že na jednu stranu je pravda, ale na druhou stranu, pokud by nechtěl prodloužit smlouvu, tak by se stalo přesně to, co se stane teď a to, že odejde zadarmo. Takže si myslím, že oni i tak by chtěli třeba částečný prodloužení udělat, aby třeba jo. potom, pokud by měl někdo zájem, tak by na ně dostali Prodale. nějaký euro zpátky. Protože teď se prostě Jasně. stane to nejhorší, že my dostaneme za hráče, který má podle marketu hodnotu 60 milionů do, do, eur a my za něj dostaneme 0 eur. Takže jo. Jako, to je, já, to je já, já tomu právě jako rozumím, no ale zase, když se na to podíváš jako ze strany klubu, jako ze strany Bayernu, tak jako kdyby se na to koukal tak napůl ekonomicky a napůl fotbalově, tak fotbalově to je jasný, podepsat ho. Uh, ekonomicky máš tam hráče, který v tu dobu byl levej back a na levém backu nehrál nějak extra dobře. Nějaký krátkodobý prodloužení by určitě nepodepsal. A pravděpodobně už tehdy chtěl velkou smlouvu a ta, ty velké smlouvy se často dostávají za to, že v tom klubu prakticky je celou kariéru. Takže přirozeně chce jako víc peněz. No a Bayern byl v situaci, kdy buď ho nepodepíše a já si myslím, že ho chtěli v létě prodat. A nebo druhá varianta, Uh, podepíšou hráče, který úplně jako výkonnostně spíš jde dolu, ale dostane brutální plat, nebo chtěl brutální plat. No a podle mě vůbec nepočítali s tím, co se nakonec stalo. Že on přešel na stopera a znova z něho se stal vlastně top hráč. Nebo to je takový jako moje nějaká dedukce toho, proč mu tu smlouvu jako nedali. Protože za mě v Bayernu to jako dělají velice dobře a mně se jako líbí prostě, jakým způsobem mm -hmm. to tam funguje a tak. Něklidně, něklidně. Je no. S tím jenom, já jsem chtěl říct, že s tím souhlasím určitě tu pochvalu za to vedení s těma smlouvama, to se mi taky hodně líbí na Bayernu, jedna z věcí, proč mám hodně rád, ale je to složitý určitě, nevíme, jak to tam bylo, zase byla to doba, která byla úplně jiná než teď, nebyla korona, takže možná ty ceny byly taky úplně jiný, než to je teď, těžko říct, dopadlo to, to, jak to dopadlo a Alaba nejspíš odejde jako s takovým, s takovým lehkým prostě, s znamínkem na sobě, že to je ten, ten, hráč, který prostě možná by i zůstal, kdyby Bayern přihodil pár milionů eur na smlouvě. Když nepřihodili, tak prostě šel do týmu, který mu to nabídnul. A to si myslím, že je ta největší škoda, protože to je hráč, který u nás jako to odřel, byl u nás fakt dlouhou dobu a nezaslouží si teď to, nebo na jednu stranu zaslouží to, co proved, ale mohl odejít tak jako Tiago, který u nás byl kratší dobu a odchází jako prostě, nechci říct legenda, ale oceněný hráč oceněnovanej skoro každým, kromě asi Štěpána. Jiného mají rádi asi všichni hráči Bayernu, včet, včetně mě, fanoušci. Ale teď Vorejde alebo jako hráč, který prostě dostává posledních pár měsíců nadávky denodenně, jako ten, který prostě chce moc peněz a na jednu to je oprávněný, ale je to škoda. Mohl to být legenda, která prostě na kterou vzpomínali všichni dobře. Teď prostě bych se nebal, říct, že jak Milu by přijel Real uh, na Bayern, tak pokud by měl Alba míš, tak by dostával hukot od, od, od fanoušků. Hmm. Tak já jen dodám, že vlastně že to tak. Alabové prerobení na stopéra přišlo, dá se podávat, nějakou náhodou. Prostě všichni byli mimo, nemali ľavého beka, dali tam Fonzi Davisa. Zrazu zistili, že Fonzi Davis je úplně niekde inde na tom ľavom bekovi. samozřejmě začiatky má aké možno trochu rozpačité, ale vypracoval se na výborného ľavého beka. Zrazu se ti vráti Alaba. Nechcem povedať, že nevieš kam s ním. prostě máš veľa zranených na stopera, dáš ho na stopera, on tam úplně ožije. A zrazu, OK, máš za Alabu vynikajúceho stopera. Čiže ono celé také bylo trochu také náhodné, dá se povedat, že neverím, že vlastne sa nějakou rátalo s tím, že Alaba mm. bude stoper v sezóně 19-20. To, to bylo asi Jenom jednoduše Flickovo prostě zkouška, protože Flick tam byl dlouho a jakmile převzal ten tým, od té tý doby jinak s Kovačem nehrál nikdy Alaba Stopera, se domnívám teda pokud si dobře pamatuju, ale jakmile vyhodili Kovače, tak se toho ujel Flick a ten ty hráče znal dlouho a myslím si, že Alaba byl jeden z hráčů a pořád je, který mu jako hodně věří. Za to je kritizovaný momentálně Flick fanouškovskou základnou, že Alba má si jeho nahý fotky nebo neví, proč hraje pořád, všichni, všichni se říkají, že má asi nějaký jeho nudesky nebo nikdy nechápe, proč hraje pořád, já si myslím, že mu hodně věří, no a to právě ukázal i tam, že ho znal a prostě mu svěřil tu obranu, řekl prostě pojď, ty budeš ten lídr obrany mm. a ono to vyšlo momentálně to už tak nefunguje a přesto pořád hraje Alaba na stoperově, ačkoliv by třeba možná mohl tam mm. hrát někdo jiný. K Bayernu se ještě dostaneme, že vlastně jako nahradí samotného Alabu, respektive čo ďalej. Uh, teraz pojďme vlastně na, na, Real Madrid, ako jsme už trochu tak načrtli. Máme tam Varana, který má za chvíli 28 rokov, máme tam Ramosa, který bude mít 35, je bez kontraktu, ďalej tam je Nacho a Militao, Nacho má 31, Militao 23, Alaba má 29. Uh, Máte teda teraz otázka na teba. Uh, Myslíš si, že je tam velká šanca, že Alaba bude hrať ľavého beka? Víme, že Marcelo má kontrakt do 2022. Marcelo hrá zle, hrá už aj menej. Mm -hmm. Je tam prostě Mendy, ktorý podle mě podává celkom stabilné a kvalitné výkony, ale myslíš si, že to prostě bude Alaba vyslovene ľavý bek, alebo nějaká poistka, aj na stopera, aj na ľavého beka s tím, že Marcelo půjde preč? Ako vnímaš tu variantu, že Alaba ľavý bek si zási proti Mohol by tam prízradčiť niekto iný alebo aký máš na to názor? Hmm, tak uh, podľa mňa záleží na tom, ako sa vyrieši ta situace aj s Marcelom a Zdramusom, hmm. čo som hovoril. A uvidíme, no podľa mňa určite, aspoň teda v prípravách přijde, tak si ho vyskúšajú aj na stoperovi aj na ľavej strane. Ako ako Marcelo, tak určitě bude prostě bráni ako ľavý obranca a jak Ramos, tak určitě bude bráný jako stoper, hej, takže tých variant je víc a při nemám na to vyhradený na ku které se prikloní, já ja si ho vím představit na tom stoperovi určitě a co se týká toho rávě obranců, Vraví Vojta, že tam já ja jsem nevěděl zase až tak detailně posledné zápasy Bayernu tuto sezónu, takže to nevím až tak posudit, že ako hral v této sezóně, ale určitě tím příchodem do Realu může chytit taký nový dých taký boost a prostě môže hrať lepšie. Nemusí, môže. Spomínali ste aj tie horšie prípady, ktoré nehrali dobre, keď si vynutili tu zmenu, ale určite bude záležet na tom, že či ešte takto odíde alebo nie, lebo fakt vraj, raj ak Ramos, bude diera tam, ak odíde Marcelo, bude asi diera na ľavej strane. Čiže a možno, možno také tvoje to tak, vysnené hm? tomu, Alabu? To, to, som, to, to, to som a hmm. kdyby nebyl zidan tréner, tak si úplne úplně bez problémů představit, že ty obránci respektive stopery mm -hmm. se budou točit aj traja. Rámo, Varan, Alaba. Mm -hmm. Nemyslím si, že budou, respektive, že to je ich vysněná pozícia, že teraz jeden zápas nebude hrát. Jeden z nich troch, lebo každý je prostě hráč, který by si zasloužil, respektive má kvality na základ. Ale myslím si, že to točenie těch troch obrancov by mohlo být velmi dobré. Doplatili by na to asi Militao najskôr, keďže na čo je srdciar, ten ostane, keby nehrával vôbec. Takže a to, že je na téma, co by asi Militao musel odísť, ale v takom podle mňa nejlepším možnom scenári je točení těch troch obrancov, stoperov, Ramos, Varan, Alaba. Ale zase druhá věc je, že či by to Zidane robil a či Zidane bude tréner. Takže Vlastně touto odpověděl jsem si, jsem povedal asi víc premených, čiže těžko povedať, no záleží to od Zidana, od Ramosa. Ale jakože v tvojím ideálním případě by si točil týchto troch. Na pozici stopera. Určitě ano. Myslím si, že aspoň v té budoucí sezóně by to podle mě bylo takto ideálne. S tým, že ak se takto zraní, tak samozřejmě je tam prostě, jsou tam stále kvalitní hráči, po prípade, jak se takto zraní, z levé strany obrany a i kdyby tam ostal Marcel a Mendy, tak zase je tam možnost, že Alaba by mohl zaskočit po prípade v nějakém zápase. Respektive, ak se nemýlím, tak ještě Alaba má skúsenosti aj zo so středom pole, ale to už si nemyslím, že by takto to Zidan alebo tréner nějaký hrotil to by byl asi fakt taká, taký krajný variant, ako keď Liverpool hrá s dvoma založníkmi no, na Príde ako optimálne riešenie točiť stoperov? Vieme, že prostě veľa tímov, samozrejme vidíme aj teraz, že napríklad, ja neviem, Liverpool už tam teraz skúša hoci jaké mená, ale podľa mňa každý manažer sa snaží mať v dlhodobom horizonte stabilnú stoperskou dvojicu, ktorá je za mňa, dá sa povedať, jakým kľúčom k úspechu. Myslíte si, že rotácia troch hráčov je to správne no. na pozícii stopera? V nějakém dokonalém případě asi ne, ale je potřeba koukat na to, že Ramosový je 35. To je jako velice podstatný, i když tu smlouvu podepíše. Prostě on neomládne tím, že ji podepíše. Wow. Uh, Alaba, uh, Alaba je zároveň i jako levák. Je to jediný jako levonohý stopper. To je taky dost podstatný info a co se týče Varana a jeho výkonnosti tak taky poslední rok rok a půl jsou tam nějaký otazníky, takže za mě to je jako ideální varianta já úplně jako úplně souhlasím s tím co s tím co říkal Matěj já bych šel úplně do toho stejného uh, a hrál bych uh, no prostě asi bych to točil s tím že Ramos by hrál ty důležité zápasy a potom by záložil, jestli by by podával lepší výkony Alaba nebo Varan s tím, že v těch důležitých zápasech by, mm -hmm. by Ramos odpočíval. Ale určitě bych byl pro, aby se tyhle tři točili. To neznamená, že každý zápas musí hrát někdo jiný, ale nějakým rozumným způsobem bych se tomu jako vůbec nebránil a taky mi to přijde mm -hmm. jako ideální. Uh, uh, Presuneme se teda na tu možnost toho levého beka, protože to tu padlo. Uh, já osobně vám k tomu dát nějaké stanovisko. Tak já bych možno nebyl ani proti, aby Alabaň v některých možnost situacích nastoupil na nový bekovi, Uh, ale určitě bych som tým pádom nedával kontrakt Marcelovi, respektive musel by rátať s tým, že nebude hrávať. Protože, Luky, ako by si podpíšeš Alabu za nějaké celkom dobré prachy, dáš mu 12 milionů ročně. Mm. Uh, možno sa teoreticky aj zbavíš no. platu, uh, platu Marcela, ktorého pustíš a prostě máš na novom backovi stabilného, kvalitného Mendyho s tým, že ak potrebuješ predotovať, dáš tam Alabu, máš to vyriešené. Že príde ti to vyslovene mať Alabu mm. ako cover, podotýkám, ako Kauer, prostě číslo 2 na levého beka zlé řešení. Prostě Marcelovi buď skončí kontrakt 2022, mm. alebo prostě v létě odejde, uvidíme, jak se to celé vyvinie, ale prostě přijde ti to yeah. úplně zlá varianta mať Alabu ako dvojku na ľavom bekovi, pretože za mě Mendy jasná jednotka, Alaba iba keď se náhodou niečo stane. A prostě chill, ide si, máš tam stopersku dvojicu Varan Ramos. Uh, Dáme tomu, že stabilnu, respektive může jich to čistým Alabom. Alaba jako dvojka, prostě za Mendyho, za mě mm. to není zlé řešení mať Alabu jako dvojku na levou Běkovi. Hmm. To určitě není. Mm -hmm. To je jako úplně v pohodě. Jako to neznamená, že Alaba teďka je jako, nemůže tam hrát vůbec nikdy na levo, To jenom znamená, že on Samozřejmé. není top, top hráč na levé straně. Je tam kvalitní, už tam není ani top hráč na této straně, ale pořád je to kvalitní fotbalista. Ale samozřejmě, pokud to srovnáš třeba s Regim tak je to fotbalista jako ze Španělska, nejsem si jistý, jestli je to přímo odchovanec z reálu Regi. A je, ok, hmm. Matěj <laughs> a takže, víš, když si ho představím a dám vedle sebe Alabu a Regiho, tak si ve 100 případech ze 100 vyberu Regiho prostě, víš. Takže na to koukám tady z toho pohledu, ale pokud se bavíme o tom, že Mendy má být jednička a on má být, nebo Alaba má být jako cover, um, a cover jak na stopera, tak na levý obeka, tak já v tom jako problém nevidím. Je to samozřejmě velký luxus, nechápu, proč on do toho jde, když Liverpoolu by mohl být jako prostě star, jako fakt hvězda. A jde do Realu, který nefunguje a ještě tam bude dělat náhradníka. Gratuluju tomu agentovi, který mu to prodal. <laughs> Ale Každý štěstí no, svého štěstí strujice, no, jakože vzpomenul si variantu, že vlastně okay. reží, ale tím, že vlastně podpíšeš jedného Alabu, zabiješ vlastně jedného stopéra, hmm. Zbaví se, dajme tomu, možno aj toho Marcela, možno i toho Milita, a máš tam jedného hráča, kdežto kdyby hmm. si vlastně podpísal i Alabu, i regiho, tak máš vlastně dva platy, chápeš, a máš vysloveně iba hmm. Alabu jako trojku, respektive dvojku na stopéra, že prostě to, chápeš má? No, já, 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 chápu. já to chápu, ale já to, já to budu spíš z toho pohledu, že. Dobře, pokud se bavíme o tom, že bude Zidane trenér, tak je tahle varianta super. Ale pokud se budeme bavit, že bude trenér kdokoliv jiný, kdo bude rotovat, tak už máš problém, protože co když se zraní Ramos a, zr... a bude chtít to nějakou delší dobu? Nebo víš, že ty tam budeš mít Mendy, uh, Varan, uh, Ramos, Alaba. Mhm. Jsou čtyři hráči na tři posty jako dobrý, na čo samozřejmě může nastoupit, jo, ale víme, jak na tom jako je, úplně ho nebudeš dávat do semifinále mistrů s Bayernem. Prostě, prostě ho tam nedáš, nebo budeš se bát. Takže já to spíš beru, že za mě by ty posty měly být zdvojený. Za mě na čo jako stoper číslo 4 úplně v pohodě, ale stejně jako by měly být dva pravý beci, tak by za mě měly být i dva levý beci. Jasně, pokud se. Ono je to hodně specificky, že záleží, jak máš trenéra. Pokud fakt tě trénuje Zidan, tak je tahle varianta úplně v pohodě a naprosto stačí, protože on stejně víc rotovat nebude. Ale vem si, že bys tam měl trenéra, který jako přirozeně prostě rotuje v nějakých zápasech. Tak by ti to nestačilo, protože on by se ti zranil jeden hráč a ty už tam do rotace jediný hráč, který ho máš, tak by ti do rotace na tři posty zbyl vlastně Lukas na čo. Láskev. A to už je za mě problém. No ale Lukas je ale pravý běk, no, je že to vlastně A Brankář, no, branká, branká to je španělský ošej. No. <laughs> Jako s tím mu to jde, Lukáš dobrý, ale nevím, jestli by daleká. Ale nějak jsme vlastně, máte načrtli, že ak by vlastně Alaba podpísal ten kontrakt, tak rátaš vysloveně s odchodom Milita? Ano, mm, lebo podle mě rád si ho vynutí, že už teraz, ne, hmm. teraz už nehrává, a to tam Alaba neje. je. nemůžu že přestupí, ale aspoň to hostování by určitě chcel, lebo takže já ja jsem od něho čekal dost a neviem, ako tam to bylo taká zmes že nedostal šancu a že sa nechytil úplne, keď dostal šancu. Ale určite potrebuje hrávat, Stále má len 23 mm -hmm. rokov, ak sa nemýlim, alebo nejako tak. Takže určite bude z jeho využívaním? tam Respektíve s tým, koľko dostal priestoru no. na to, koľko stál, pretože on nestál akože malé peniaze. Mm -hmm. No tak z tohto hľadiska to je jasná odpoveď, že na tie peniaze hráva minimum, akože on hráva minimum, aj kdyby prišiel zadarmo, ale na to, koľko stál, tak by mal hrávať pravidelne, hej, čiže že určite nemôže spokojný ani on a myslím si, že ani klub, ale neviem akože presne povedať, že či to bylo tým, že nedostáva príležitosť, alebo že keď dostal príležitosť, že sa jej nechopil úplně dobre, ale zase keď hral málo, tak sa to aj nemal kedy, ako do toho tempa. Takže si myslím, že ak príde Alaba, tak Mirita odjde. Mm -hmm. odíde. V tom prípade, ak teda budú stále dvaja krajní obrancovia, či už Marcelo Mendy, alebo Mendy Region, alebo hoci kto iný. Takže ak príde Alaba a stále budú dvaja ľaví obrancovia, tak určite Mirita minimálně minimálne. Luki, podľa teba uh... Militao, akože dobrý nákup, respektíve hrá podľa teba dostatok. Minutáž nemám vypísanú, ale prostě je to velmi, velmi málo skrz tú cenu, koľko stál. A ďalšia vec, ktorá mi hmm. napadla, uh, tak vieme, yeah. že aj Militao niekedy v porte nastúpil na pravom bekovi, v reále takúto šancu vlastne nedostal. Čiže opäť taká, taký návrat k hmm. Alabovi, hmm. myslíš, že by to Alaba dostal? A máte něco niečo chcel ešte predtým? No, Hrála ale akože málo. Víme, že teraz prostě vypadli dvaja neví. veci a hral tam radšej Lukáš Vázke za komilitál. Či môžeme očekávat tým pádom od Zidana nasadzovanie, nechcem povedať, že úplne typologicky rovnakého hráče, protože Alaba bol ľavým bekom, ale můžeme to očekávat? Keď taky. Úplně v pohodě, úplně v pohodě, protože když se zeptáš 100 fanoušků, tak já ja věřím, že 70 řekne, okay, že Alaba je fan, fanouškové nejsou A tím pravé obránce. Já ja vím, fanouškové nejsou Zidan, ale úplně v pohodě. Vůbec, jako, že nevím, si že keď, vůbec žádný problém. Keď vlastně... Jsem o tom, ne, vůbec, mm -hmm. je to úplně jiná situace. A situáce. v čom pro čom jiná, že prostě Alaba je kvalitnější, úplně alebo proč? Ne, v tom, že Alaba hrál 90% kariéry levého Le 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 beka. Militao hrál 90% mm -hmm. kariéry stopera. S tím, že nastupoval občas napravo. A Alaba to mm -hmm. tom, má v tom jak A co týká toho samotného Milita? Jo... Hele, já to je, prostě jsou styly přestupů, které já nikdy kritizovat nebudu. Militao přišel jako mladý kluk s potenciálem, s tím, že Ramos prostě už, do, už měl nějaký ten věk a přirozeně se očekávalo, že postupně ho nahradí. Stál hodně peněz, šanci nedostal, ale nikdy tohle není přestup, který jako bych kritizoval. To, co bych kritizoval, je jeho využívání, jeho nasazování i jeho výkonnost. Ale tohle není za mě věc, která se dá na první pohled kritizovat. Samozřejmě, nedělal jsem si prostě nějakou research, nedělal jsem jeho scouting a tyhle věci. Prostě neviděl jsem ho v portě. Možná, kdybych ho viděl v portě, tak teďka mluvím úplně jinak. Ale co se týče nějakého profilu toho hráče, tak to po všech stránkách dávalo mm -hmm. smysl. Takže za mě jako tohle nemůžeš prostě kritizovat. Dobře, nepodařil jsem ten přestup, ale nejsou to věci, které jako můžeš kritizovat nebo by nedávaly smysl a tak dále. Prostě tady za mě to bylo po všech stránkách promyšlený, otázka je samozřejmě jak hrál v tom portu, to, to fakt jako nemůžu říct, to nemám. Kdyby byl z Premier League, tak ti naprosto přesně řeknu, jestli to dávalo nebo nedávalo smysl. Ale co se týče všech koncepčních věcí a tak dále, jak my to jako často řešíme, tak Yes, let's go, výbor, výborný jako přestup. A říkal jsem to před jeho příchodem a a to, že se neprosadil herně jako jedna věc, ale, ale po koncepční stránce jednoznačně jako mm -hmm. dobrý na druhou stranu, když si představím, že tento hráč stal 50 milionů a odehrál už jsem si to mezi tím našel 1800 minut za roga pol. nevím, Prostě to je taková politika Realu Madrid prostě 50 a, milionů. No jasně, ale to je Kámo. to je. Ale musí, ale jasně, ale stejně nemůžeš kritizovat, že, že ho vybrali, protože to fakt jako dávalo smysl. No můžeš právě, kritizovat jeho právě, využívání. To, to, jo. No jeho využívání jednoznačně, to jako o tom žádná. To, jakým způsobem ho využívají, je za mě tragédie. A teďka otázka, je to tím, že dan rotovat nechce, což podle mě je. Na druhou stranu Ramos pořád, nebo ne pořád, respektive naopak šel ještě navíc, nebo šel nahoru výkonnostně, v posledních dvou letech zaměšel extrémně nahoru. A třetí věc je, že vidíš i hráči, kteří jsou fakt jako výborní, když dostali tu šanci, ať už to je Valverde nebo Odegaard na hostování minulý rok, Teď Odegaard byl v sestavě La ligy a stejně ty šance nedostává. Takže za mě tohle, tohle jde jakoby hmm. za zidanem prostě. Matěj, jako ty si hodnotil? Militao fakt 1800 minut prostě. Nevím, či si dokážeš za nějakých, kolko to je, 20 celých zápasů urobit nějaký obraz o tom hráčovi, bylo to vysloveně tak hmm. zlé alebo čemu to pripisuje, že ten Militao prostě nedostal šancu, protože já ja nevím, osobně, ja si asi názor na hráča, zvlášť ak hraje na stoperovi podle mě musí robit chybu za chybou aby si vyslovene povedal, že na to nemá No tak to využívání, čo. Praža hovoril, to je já ja nevím, mně se to těžko odnotí, lebo protože já ja som tréner ani som nikdy hmm. nebo v vrcholovom futbale ale prostě Zidane si musí vědět, co robí, ale zase na druhé straně, jako já som ho dlouho zastával, ale už tiež mi některé věci tam nesedí a vela fanoušiků prostě nadává na rovnaké věci, teraz sa bavíme o tom, že nerotuje tu zostavu, že mladí hráči jim dostávají šancu a podle to je pravda, takže to je asi tým, že Militao prostě nemá možno takú dôveru od toho trénera a zase prídeš do Reálu, aj keď si dobrý hráč v porte, ale nie každý sa chytí. Víme, že aj Pepe, ktorý tiež přišel z Porta, to je asi podobný prestup, ako on potom spravil veľkú kariéru v Reále, ale to bolo už dávno, nepamätám si to úplne presne, ale si nemyslím, že prišiel a hneď bol top stoper na světě alebo jeden z tých najlepších, ako potom neskôr. Ale myslím si, že prostě to je chyba, že to využívanie toho Militá, nejen nielen ale aj Odegarda, že tí hráči nedostanou šancu a keď už dostanou raz za čas, tak prostě nepodajú to, čo môžu podať, nepodajú taký výkon, jaký môžu a myslím si, že to sa ukázalo aj teraz proti tomu Alkojanu, že niektorí hráči dostali sice šancu, ale aj proti slabšímu superovi, ale když to prostě nemajú odohraté ty zápasy, možno nie sú tak zžití s tými spoluhráčmi, že jsou každý týždeň spolu na trávníku, tak je to možno trošku iné a ťažšie pro nich sa presadiť, keď nastúpia raz, dvakrát za mesiac alebo trikrát. Takže tiež by som skôr kritizoval to, po, respektive zapájanie do zápasov a používanie tých hráčov. Nie to, že ich Real kúpil, lebo akože myslím si, že Militá to bol akože super prestup. Hej. Možno keby kúpili Upamekána, čo je možno podobný hráč, čo sa týka nejakého potenciálu, tak možno by sa chytil. Ale to je zase iný, iný človek, iný hráč, ťažko povedať ale myslím si, že akože ten prestup, ako hovoril Práža, tomu sa úplne prikláňam, že prestup bol v poriadku, ale to využívání tých hráčov a zapájení je podle mě dosť zlé a tým pádom sa ten hráč aj nemôže nejako... nejako Za mňa by podľa mňa hral viac skrz to, že je to oveľa větší jméno, ako práve Militao, že podľa mňa možno by tam taká bola trochu tlačenka na toho pamekána. to je taký prvý point, ale pojďme teraz naspäť na chvíľku do Bayernu, aby sme opäť zapojili aj Void opäť, Jenom, jenom hned, hned, hned jenom k tomu se dostaneme, jenom jsem si našel toho Pepeho, tak Pepe když přišel do Reálu, tak první sezonu v Lalize jenom 19 zápasů, tu druhou teda hrál hodně 26, ale třetí sezónu jenom 10 zápasů v Lalize, pak už hrál pravidelně to všechny, všechny sezóny okolo 30 zápasů. A to nevím, to teďka asi tady úplně nevím, ale i kdyby, tak tu první sezonu měl hmm. jenom 19 zápasů. To, to, tam pravděpodobně to, asi zraněný byl, protože když měl 26, nebo tam možná přišel i ten trest, jak měl těch 10 zápasů, nebo něco takový, on, jak dostal tu redku. Tak tam měl, myslím, že trest 10 zápasů, nebo něco takového, jak tam skopal toho hráče z té Takže, tak, no, takže, takže to, v by se to mohlo dát porovnat s tím tam poště zápasů. No, takže si myslím taky, no. On má prostě 15 minut v první sezóně v Lalize. jestli, já si, si nepamětám, jaká byla i, i, situace i, v reále, no. ale asi mu tam nepřišel jeden z nejlepších dá se ptát všeobecne obrancov uh, na strieky robiť konkurenciu. Skoro to Pepe sa vytiahol na úkor někoho iného, jako uh, keby mal ešte Milita učiliť Ramosovi, uh, Váranovi a Alabovi. Chápeš ten point, čo chcem povedať? No, no jasný, ne, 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 to je v podě, já, ja, jenom, že já ja prostě mám extrémně jako hmm. na rád jenom Pepeho, tak jsem hmm. <laughs> si prostě nechtěl <na> <laughs> <Okay. laughs> takže tak jsem prostě jako celý, uh, Vojta, je to na ten, na ten Bajen, že vlastně yes, yes, yes. Uh, situácia Alaba odišel, tým pádom ztratíme vlastně alternativu na ľavú obranu, to je taký prvý point, a druhý point, point je, čo ta obrana? Proste Boateng stárne na to nemá. Zíle, zranený, uh, velký, prostě proste možno, ako sme sa včera vlastne bavili v čete, že možno má aj nadvahu už, že už to trošku možno je až prehnané, aký je velký. Lukas Hernández stále zranený, čo ta obrana Bayernu? Akože, ako to zvládne podle teba, respektive, čo by mal Bayern zrobiť, ak Alaba odíde? Či už teraz v januári, alebo, alebo v lete? Tak pokud si to vezmeme aktuálně, až počítáme s Alabou, tak tam máme jenom na stoperech Zíleho, Lukase, který ale stopra dva roky nehrál, takže to je spíš takový potenciální stoper, ačkoliv minulý zápas ho tam zkoušel Flik, ale myslím si, že by to nějakou ještě dobu chtělo. Pak je to Boateng, který ale má smlouvu do konce roku, takže taky na 90% odejde. No a pak je tam už jenom Tanguy Kuasi, ten, co přišel, 18-letý mladíček z PSG, podle všech jako obrovský talent, ale momentálně taky dlouhodobě zraněný. A to je všechno, pokud nepočítám hráče, kteří jsou na hostování. Ještě jsem měl zmínit Chaviho Martineze, ale ten taky tomu končí smlouva a na 99% odejde. Tak my takže... vám dáme milita. Ano, do Bilba. Uh, nejspíš. Ještě se hovoří o nabídkách z Číny, ale já si myslím, že on by šel spíš do toho rodného klubu do Bilba. No, takže pokud bychom mluvili bez Alaby a bez Boatenga, uh, s tím Boatengem to je taky ještě. Půl na půl. Spekuluje se o tom, že měl prodloužit smlouvu já bych si k tomu už nepřiklonil, už jenom z toho důvodu, že má docela vysoký plat. A to bych radši neříkám, že je úplně špatný. jo, Boateng odehrá je to svoje, ačkoliv má i horší zápasy, jo. pár zápasů měl tuhle sezonu taky tragických. Ale minulou sezónu byl výborný třeba, nebo my, ne, no, vý, ne, že výborný, ale byl solidní. Takže co do té obrany? Já bych tam určitě, pokud nebereme Levio beka, tak tam určitě Alfonso. To s tím už nepočítám jako na Vingra. I když vy jste o tom spekulovali ještě před pár měsíci, před začátku sezóny možná, mm -hmm. když přišel Sané, jsem slyšel ten podcast, že tady byl Štěpán, ale já jsem o tom taky přemýšlel hodně, souhlasil jsem s váma, ale v tu dobu, kdy začala nová sezóna, tak on se zranil a podle mě to všechno jako uh, už nebyl čas teď ho za, jako integrovat na toho wingera, podle mě teď potřebujeme jako mít stabilitu na té levé straně a neříkám, že tam nemáme stabilitu, kdyby tam hrál třeba Lukas ale furt se mi tam líbí pořád ten Davis víc. Je to takový agresivnější levý back mm. a prostě už ho vidím do budoucnosti jako levýho beka. A co se týče stoperů, tak kdyby, kdybych neviděl Zíleho hrát půl roku, kdybych byl v půl roku zavřený někde, tak bych řekl Zíle Lukas, ale bohužel jsem ho viděl <laughs> hrát a ten zíle, ten zíle, který tady byl před rokem, než se zranil, než si přetrhl kolení vazy, tak to byl, byl neskutečný. Jako, sice to byl hromotluk, ale byl i rychlej, byl velmi dobrý i nohama. A ten zíle, který ho vidím teď, tak je takový, no, jak se říkali, možná mají trochu nadváhu. Oni byly spekulace o tom, že má nadváhu, ale furt to byl jenom spekulace, jsem si říkal, to na to nebude pravda. Ale když ho vidím na hřišti, tak jde vidět, že je takový neohrabaný trochu, má problémy, je takový hm, hodně, není vůbec agilní, nevím, jak to vůbec není jistý na míči, takže s tím už neříkám, že si nepočítám, ale spíš jako třetím stoperem. A vedle něj teda Lukas a teď ten stoper druhý, no, nejvíce mluví o pomekánovi, že jo? to je teď velký téma v Bayernu, to bude na 80% hlavní cíl Bayernu v létě, za mě je to dobrá volba, asi jediná volba, která teď dává na to stopera smysl, je to, je to, francouz, což je jako druhá národnost, kterou v Bayernu chtějí vždycky, je tam je snad kolonii francouzů, je tam Toliso, je tam Coman, byl tam Kusans, je tam Lukas, jo, takže francouzi jsou tam chtění docela, a nedivím se tomu, Francie má dobrý fotbalisty. Ta jeho cena taky není úplně vysoká, 40 milionů výkupka. Před koronou by to bylo zalevno, teď už je to takový docela akorát a Bayern moc dobře víme, že není ten, který by přeplácel jako uh, transfer, jo? tam se ty eura pouští jen když fakt jako jsou 100% přesvědčený, že ten hráč pomůže, takže ještě podle mě budou spekulovat nad tím, ale myslím si, že by neměli váhat, myslím, že bychom měli toho Mekána vzít, uh, pokud, dokud po něm nešáhne nějaký uh, konkurent. No a na prvý obraně tam je ten Pavard, s kterým, s tím jsem ještě před tohle sezonou vy jste ho taky kritizovali v podcastech, co zastával, já jsem se ho taky zastával, když jsem poslouchal ten podcast s váma, a dneska napsal Štěpán do té skupiny, že už se on nezastává nebo včera a stejně jsem to řekl. A stejně jsem to řekl i já, že Pavard prostě není ten pravý back, který. A to jsem tvrdil už dlouho, že Pavard není prostě klasický pravý back, který ho, teda moderní ten pravý back, který ho známe, jo, typu nevím, Cancelo, Arnold. Uh, to je prostě takový ten back, který sice si odehraje vzadu to svoje, ale do ofenzivy toho moc nenabídne. A on ani do té obrany už si to svoje neodehraje. Poslední zápasy nebo celou tuhle sezónu. Uh, předvádí neskutečné minely a už to není ten Pavard, co jsme viděli minulou sezónu, který byl velmi solidní vzadu a byl nápomocný vepředu. Jo. On se zranil na konci srpna, když byla dohrávka ligy mistrů v tom Lisabonu a po jeho zranění už od té doby to vůbec není von. Neříkám, že jsem na něm úplně zlomil hůl, ale možná bych ho začínal víc integrovat třeba na střed obrany, zkoušet ho. On hrál, myslím, že i ve štutu no. takže tam bych ho tam je, tam, je, ho zkoušel víc než na té pravý obraně. No, Nenom, na té pravý obraně je teď problém, protože tam máme teda, pokud nebudeme počítat s, s Pavárem, tak je to cel, celkem díra. E, tam máme sice Bunusára, náš super přestup, e, super přestup, který přišel v létě v poslední den. E, to je takový nešťastný, nešťastný kluk, hodně, hodně hejtu schytává, snad nejvíc hejtu, který jsem kdy To podle některých fanoušků to je hráč, který by se neprosadil ani ve Spartě. Ale asi je to pravda, že tenhle přestup byl takový nešťastný, bylo to takový na poslední chvíli, jako když, jako když dochází nějaká, nějaká věc, kterou nutně potřebujete, taky koupíte od prvního, koho vidíte a dáte mu za to, to tolik, kolik on chce. Ten hráč bere podle mnoha stránek docela vysoký plat a zatím toho moc neukázal. Já neříkám, že jsem ho úplně že ho úplně zatracuji. já bych mu dal ještě trošku času, ale zatím to, co předved, tak opravdu nebylo dobrý, to musíme si nalít čistýho vína, nehraje dobře zatím, a kdybych měl teda říct, že Pavard nebo Bunasár, tak vždycky Pavard, ale pořád to, je, pořád to je, jako hráč, který bych tam v ideální, v ideální formaci sestavě neviděl. A koho teda jiného? No, Kimich, samozřejmě. Jo. Prvního fanouška, který neviděl Bayern dva roky hrát, tak řekne: Kimich to je jasný pravý back. Jo. Kimich pravým backem sice je dobrým, výborným, ale ještě důležitějším je pro nás defensivním záložníkem. Jo. Je, takže sice ta možnost tam je, ale potom kdo ho nahradí ve středu hřiště. No, Korentán to se to určitě nebude a Chavi Martinez to no. taky určitě nebude, takže to by musel přijít někdo jiný. Samozřejmě tady o tom se asi bavit úplně nebudeme o těch posilách do středu hřiště, by mohli přijít, na to není čas. Ale Kimicha bych primárně viděl na středu hřiště, ideálně. Takže potom by bylo ideální dokoupit někoho napravo. Hovoří se o ménech jako, nebo hovořilo se ještě před začátkem téhle sezóny, než byl teda koupený Bunasár, tak se mluvil o Serchino Destovi, to nám nakonec vyfoukla Barcelona, Což, což je škoda. Toho jsem si přál u nás, mladý, perspektivní. Uh, pak se mluvilo hodně o mm, Lamptimu uh, z Brightonu, uhum. taky mladý, šikovný. To jsem doufal, že bychom možná mohli přijít v létě, ale on před pár dní podepsal v Marytonu smlouvu, takže by to bylo asi rozdraší. Jo, pak tam máme v, v mládežnických týmech některých hráče který tam už hráli, když fakt hrál tragický Pavard, že už si Flick tak to ne, to musím tam už někoho jiného dát a Sard byl zraněný. Tak tam zkoušel hrát Krise Chrise to je hmm. původně stoper, ale a na tom pravém beku zkoušel by ho tam víc, proč ho neskusit? On hrál pár zápasů docela solidních, takže si myslím, že by, že by to mohla být taková jako, jako backup možná, ale jak říkám, ideální by bylo, kdyby přišel nějaký hotový pravý back typu kancelo, ale to je v momentální situaci a s politikou Bayernu úplně nemožný, takže Oni budou buď teda se snažit, nebo budeme se snažit víc eh, tam integrovat ty mladíky, nějak zkusit rozehrát toho Sára, nebo nenapadá mě ta pravá obrana, nebo když bude fakt jako tragédie, tak tam hrát toho Kimicha. Ale v té pravé obraně tam je ta naše největší slabina, si myslím, momentálně. Co se týče těch stoperů, tak tam očekávám v létě toho Upamekána, že přijde. Hele, uh, kdyby si mohl vybrat jenom, jed, jenom jeden ten post, tak posíl by si. Uh stopera, dejme tomu upamekánem, anebo pravýho beka top pravým bekem, to je jedno, jestli to bude kancelo nebo někdo jiný, ale top pravým bekem, kompletním prostě. Hodně ale těžký, mohl bys... No? By si... no. no je, to, je to hodně těžký, samozřejmě. Uh, co se týče jako... Teď hned, kdybych mohl, tak bych šel do upamekána. Do, do, do uh, mm -hmm. Ačkoliv je to sice, ta pravá obrana tam hoří určitě, souhlasím, ale upamekáno podle mě to je nejenom proto, že ho potřebujeme, ale je to taky dobrá věc v tom, že je teď na trhu a už takový hráč nemůže být, nemusí být pět let na trhu za takovouhle cenu. Takže bych pro něm určitě šáhl. To je jako, jako sané, jo? taky výborná cenovka a toho jsme navíc ještě potřebovali, takže pro něj jsme šáhli jako taky dobře. Ale ten pravý back tam, tam to hoří a ví to všichni, nebo aspoň ty všichni, co sledují Bayern trošku podrobně. E, minulý rok nám to vůbec nevadilo s tím Pavardem, momentálně to je slabší, no. Luky, já, Jo, jo. jo. jo? Okay, okay, no, pojď, pojď, my, pojď, my nikdy... dobré, tak No, pojď, pojď. No, jenom jsem chtěl <laughs> říct, že... <laughs> ty, <laughs> jenom jsem chtěl říct, že ještě bojí to by, že my právě s Vilkem jako nikdy nejsme fanoušci těch hráčů na tom stoperovi, který teda napravím pravém backovi, který nejsou jako tolik fotbalový, nebo nejsou, nejsou tak pohybliví, že ono to ani nebylo tím, že Pavard by byl jako nějak špatný, tragický, dělal chyby nebo co. On si tam odehrál to svoje, ale nepřidal tam právě nic navíc, což je jako jedna z takových těch věcí, kterou my vždycky kritizujeme, protože jako spaní jakýhokoliv stopera na beka je, je dobrý, pokud chceš bránit, pokud nemáš jinou možnost a tak dále, ale aby to byla dlouhodobě pro tebe jako varianta číslo jedna, tak to za mě jako není úplně nejideálnější řešení. Ale ale takhle, kdybych si měl vybrat, jestli tam můžu dávat Kimicha nebo Pavárda, tak 100% Pavárda, protože Kimich je podle mě uprostřed hřiště tak moc extrémně důležitý, že jako kdokoliv by ho chtěl dát na pravý obeka, tak je to pro mě jako úplná šílenost. Samozřejmě, když se dělají stavit, tak je tam pravý bek Kimich jednoznačně, pravý obeka na naposledy v roce 2016, ale tým roku 2020 Kimich pravý bek <laughs> Souhlasím s tím, uh... Kimiš je ten důležitější pro nás ve středu. Jo? On nabízí hodně i z pravý obrany, ale my náme kým ho tam zastoupit ve středu. Prostě to se můžeme teď zase dostat k Tolisovi a tady těm hráčům, kteří prostě zklamali v tom, co měli dělat. Jo? Tolisa už se nezastává podle mě nikdo a tady nemá žádný zastánce v bajernských, v bajernských, v bajernských jako fan stránce nebo fan základně, protože ten týpek přišel, měl loký potenciál, ale podle mě ho nikdy nenaplnil. Jo? Taky skleněný, často byl zraněný a teď se to ukázalo nejvíc, když se Kimich zranil ve středu, hrál tam Gorecka a právě tam rotoval buď Toliso, občas to hráli tak, že byl jenom Gorecka a pak hráli na čtyři útoční záležníky společně s Musialou, protože Toliso nedokázal nikdy nahradit tu rozehrávací funkci, kterou vlastně měl Kimich, takže to dělal potom Gorecka. Takže jak říkám, Kimicha určitě ve středu Potom je tam problém na té pravé straně. No, no. Luki, ještě ostatně vlastně Bárne, a potom dáme nějaký záver aj toho Realu, aj toho Bayernu. Luky je podle teba reálné vlastně, co tu teraz Vojta vlastně vymenoval, že tým, že vlastně odejde Alaba, Bayern ztratí jednak Stopera a jednak Kauer na ravého beka. To je vlastně ta pozícia, o které jsme vraveli v souvislosti s Real Madrid. Uh, no a prostě... To... Já ja se do toho skočím, tak jakoby na to levýho backa cover tam teoreticky může být Lukas ještě, pokud to bereme. Jako teoreticky Lukas, no, jsem chtěl říct, ale že Luk... veríte, že ten borec vydrží, ale pokud... být pokud... zdravý, to je prvá otázka na vás, můžete klidně tak stručně odpovědat. Že či si myslíte, že Lukas vydrží, vydrží být zdravý? <laughs> tak <laughs> A, Doufám to, že jo. Taky, doufám, je, no. je to určitě v Bayernu, jako Lukas hraje výborně poslední pár zápasů, ale jak říkám, to zdraví. Určitě, já si myslím, že Bayern s ním počítá, takže budu doufat, že bude zdravý, ale Lukas je určitě hráč, který podle mě pro Bayern je hodně důležitý v budoucnosti a budou s ním počítat a doufám, že s ním budou počítat na stoperově teda. Nebo nejspíš nebo počít na stopy, protože Davy se už je plně zakořeněný Čiže... na levý obraně. Odchod, takže si myslím, vlastně, že... Alabu byste no, mě nákupom kaverom na levého beka a novým stoperom, ale iba vlastně novým stoperom. To, k tomu jsem zase nejako dostať. Ř ne, to ne, to zase taky ne úplně, to jsem, to jsem taky nechtěl říct, ale chtěl jsem říct, že momentálně tam jako ten cover je, ale pokud by odešel Alba, a to jsem už četl hodně v médiích, tak se uvažuje o té pozici levýho beka, momentálně jsem četl o nějakém, teď přesně nevím jméno, Omar, příjmení si nespomenu, vypadlo mi z druhé ligy, anglický, mladík, ten by měl hrát právě jako cover za Davise ale velký jméno nějaký na levou obranu ne, jakože cover, nějak, někdo starší třeba. Takže tohle spíš někdo mladý, možná tam dávat někoho z mládežnického týmu a Luka se teda spíš rád na Stuperovi. Odchod tak, Alabu, če? jeden hráč alebo dva hráči? Jo, určitě jenom stoper, já se taky přikláním k tomu, za mě Fonzí toho odehraje ranec, je mladý, takže může hrát prakticky nonstop. a samozřejmě mít tam nějakou náhradu je určitě fajn, jedna z nich je v, po, v podobě Lukase, s tím, že pokud Lukas bude hrát skvěle, tak bude hrát primárně na stoperovi, čímž vlastně tu variantu na levém beku úplně vyškrtáváme. Za mě. Jakoby, může tam samozřejmě hrát, ale v momentě, kdy bude hrát super, kdy bude zdravý, tak bude podle mě tlačený na toho stopera, aby vytvořil stoperskou dvojici s Upamekánem, dejme tomu. A aby byl stabilní dvojice a už bych do toho úplně nešahal. A co se týče toho levýho beka, tak nevím, jak je na tom Akademie Bayernu, nebo jak jsou na tom kluci v mládežnický Uh, nebo v mládeži na levém beku. Tam nevím, jako jestli je někdo takový, kdo by potenciálně třeba tam mohl být. Momentálně, jo, promiň. Mě pojď, dejít. pojď, pojď. Já je, jsem, že žádný jméno mě momentálně na toho levýho beka v akademii nenapadá. Tam spíš ty pravý beci, možná který by se nechali přeorientovat na levou stranu, ale nikdo mě nenapadá ty z levých beků, který bych někdy slyšel. Myslím, že tam je. hrál párkrát tebych teď, bych, říkal nesmysl, nevím přesně. Nevadí, nevadí, nevadí. Ale nikdo, jako kdo je jako klasický levý back. Ale v tom případě, kdy tam nikdo není z akademie, tak v ten moment já bych se koukal po nějakých levnějších variantách. Ideálně, ideálně aby to byl Němec. A pokud v ideálním případě mladý nějaký, nebo prostě mladší hráč, a nemusí to být jako konkrétně Němec, to je jenom jako jedna z těch věcí, kterou bych jako preferoval, ale, ale klidně i když si tam, nebo Vojta tam zmiňoval nějakýho týka z druhé ligy, ne, neznám, ale, ale proč ne, já, jsem, já bych šel určitě do někoho mladého, do někoho mladého hladového, kdo bude ready na to být číslo dva a nepůjde si do Bayernu vydělat, to je pro mě asi takový to jako klíčový, aby to nebylo tak jako, jako ten Sar, který jo, právě podle, spoustě jako webů jako docela ranec a vlastně si šel jako do barnu Nechci říct úplně vydělat, ale, ale spíš bych tam spal někoho mladého, kdo bude mít mnohem menší platové požadavky, příjme dvojky a kdo ví, co se stane. Já osobně bych som, co týká volil nákup pravého beka, který je schopný zahrať aj lavo a máš to vyřešené. Samozřejmě pravého beka top jako jednotky a levého beka mm. v případě, jak se zraní Fonzi Davis a nemusíš tam tlačit Lukasa. To je taký můj pohled. No ale, ale, kdo ta, ale, nikdo takový neexistuje. Já, já, úplně souhlasím s tou myšlenkou, kterou máš. Kdyby, nebo takhle jinak to řeknu, kdyby Bayern měl top pravýho beka a potřeboval by někoho, kdo bude backup jak doprava, tak doleva, tak yes, 100% s tou souhlasím. Ale v momentě, kdy chceš mít číslo jedna na pravém beku, tak já neznám číslo jedna, který by dokázalo zahrát jako obstojně i na levo, a hlavně proč bys to dělal. Dejme tomu kancelo to dokáže. Ale přece, když budeš mít kancela a může hrát vpravo i vlevo, a budeš ho hrát primárně vpravo, a zraní se ti Fonzi, tak ho přece budeš dávat doleva, protože tím, a nebudeš doprava dávat pavárda. protože tím úplně ubereš jakoby kancelovi vlastně ten jeho potenciál, to, kde je on je nejlepší. Takže za mě jako jednička, která by mohla hrát i na levé straně, tak to je za mě mm. jakože mimo. To, to by fakt musel být pavár číslo jedna, a ta dvojka by musela být, dokáže mm. zahrát jak vpravo. aby bych to potom okay, právě takto. Ja jako to právě, nečko, že to si protože v ideálním scénáři máš jednak na levé straně Davisa a napravo máš top jiného pravého beka. Ako ja chápem tvoj point, že keď sa ti zraní Davis, takže, takže tak by, to můžeš môžeš riešiť no. tím práve tým Lukasom mm. na ľavo, alebo práve môžeš tam dať tú jednotku jednotku ľavo. Viem, nie je to ideálne, ale vidíme, že napríklad kancelo zvládne okay. obstojne odohrať ľavú stranu bez toho, aby si cítil nejaký handicap a napravo môže toho Pavarda. Samozrejme, všetko, Samozřejmě všechno závisí no to za od, mě... od té formy, jakou má Pavard, alebo jakou má Luka Hernandez, respektive, jako hraje Hernandez na stoperovi a tak dále. Já v tom osobně nevidím až taký problém uh, dát ho toho top ne... pravého beka na tu ľavou stranu, ak hrá Pavard je aktuálně jako Luka Hernandez na bekovi. No já v tom, já osobně já bych do toho jako 100% nešel. Já v tom třeba vidím velký problém, protože Kancelo uh, dokáže zahrát skvěle vlevo, ale je to post city. Je to úplně okay, jiný post, než hrál v Bayernu. Bayern se nestahoval to, do, do středu. 90% prvej sezóny na lavo a přišel ti tam nějak slabý? No, a Hakimi tam zahrál dobře, ale je Hakimi, je Hakimi kancelo? Nebo víš, za mě kancelo vyniká v tom, že má jako vynikající centry. A ty vynikající centry má pravou, ne levou. Hakimi je pro mě, podle mě, jako má taky dobrý centry, ale je trochu jako jiný jiný ty práce. Je to víc dribler a víc jako agresivní do vápna. Protože on tam dal spoustu no, jako gólů z té levé A to vadí? Ne, ne, nevím, za ne, to nevadí, jenom chci říct, že je to jiný typ hráče. Pokud, uh, pokud, by to byl Hakimi, tak, I, uh, jiný hráč to... Je, tak to je asi jediný, je, s kým, ale, kým bych byl OK. Typu, si to, co jsem povedal. Výborný napravo, velmi dobrý naravo. No to, no to jo, ale nebo takhle. Hakimi je asi jediný hráč, se kterým bych s tím souhlasil. Protože on fakt je, hraje hodně podobně jak vpravo, tak vlevo. Ale Kancelo ale ti zahraje výborně vlevo, ale v systému City. On ti, on ti tam nebude centrovat. Já chápu. Víš, z levý strany, Kancelo. Nevím, já, já osobně bych do toho jako nešel. Pokud by to nebyl konkrétně Hakimi, se kterým určitě souhlasím, to je jako zajímavá varianta. Hakimi by byl výborný, protože a u ní fakt super. nepoznáš. Jo, a u ní nepoznáš, jestli hraje vpravo já, nebo vlevo. To je, to je fakt jakoby, ale u, u Cancelo ten rozdíl jako je. U kancela ten rozdíl jako určitě je a podle mě jako neexistuje asi stejný bych jako Hakimi, který, který je hodně specifický, no. Takže u Hakimi ho jest, ale u kohokoliv jiného bych do tohohle nešel a spíš bych volil variantu nějakého mladíka, mladíka na levou, to se... levou stranu za Fonzieho, no. S tím, že furt tam máš tu... Tú... To sa tam už v vlastně prešla taká zpráva, že vlastně Inter má ty finančné problémy, jak by náhodou ich nekupila ta nová britská společnost, mm. budou muset možno predávat, samozřejmě, kdo tě prvý napadne, tak je samozřejmě Lautaro Martinez, Škriňa na právě ten Hakimi. Čiže tolko k tojí dostupnosti Hakimiho, že možno to nebude až tak od samozrejme samozřejmě, stále jsme v rovině špekulací. Uh, po... Ne... A tam jenom ještě ti doplním k tomu mu tak interzaní uh, Inter za furt to nezaplatil právě povedať, že vlastně splátky. Oni si požadali o vlastně odklad splátky Realu Madrid. Takže je tam ve hře, že by se teoreticky za nějakých šílených okolností mohl i vrátit do Reálu, protože to internet nezaplatil, ale to už je jako hodně crazy. Ale jako je tam nějaká ta šance, ne? nebo Nevím, či tam či je tam šance, to, že by se vrátil do Reálu, skôr možno by ho musel vlastně interpredať a ty peníze vlastně jako kdyby dať Realu, ale nemyslím si, že by se vysloveně vrátil, že by ten kontrakt zrušil. Yes, okay, Každopádně, blížíme okay, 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 se k okay, koncu. Okay. Uh, Matěj, tvoje ideální zloženě obrany v následující sezóně. Tvoje. Tak Karvachal, Ramos, Varan a Reguion. Regu, Ne, ne, ne. sorry, Reguion, no. Dobre, čiže je vlastně koupa ľavého S tím, že vlastně Alaba je na lavičke, alebo ani tam neje, to je to podstatné. <laughs> tak jakože bylo by, by divné, kdybychom se tu hodinu bavili o Alabovi a potom jsem povedal, že ho nekupí. Ale ne, tak samozrejme zřejmé Alaba by byl v reálné, okay. ale byl by v té mojej rotácii. Okay, s tím, že vlastně Militao by odišel. Mm. a samozrejme na tom ľavom vekovi tak Mendy hrá výborne, ale ten, je, mám takú mám rád toho reguíme, celkom důvodně, v celkom dost, aj v tomto toto najmä hrá. Mm. Dobre. ty a tvoja ideálna obrana Realu Madrid v ďalšej sezóně? Mm. Úplne úplne stejně se ste okay. jako ako Mati. Ja som nikdy napríklad Naprosto. neinvestoval 50 milionů do Regilona, ak ma trápí záloha a útok, ale to je len taký môj tento point. Uh, boj... Tak si zapýtali pana na obránu, ideálně. To, to bydovej taky souhlasím, ale bavili jsme se o ideální variantě. Ale, ale, ale určitě souhlasím s to pro, kdybych si měl vybrat, jestli investuji do křídla nebo beka, tak jednoznačně do křídla. Tak, tak jednoznačně do, do křídla, obrán, ale, obrán. ale samozřejmě v rámci finančních možností, tak víš. Okay, <laughs> okay, to okay. je ten point. Čiže chcete přehodnotit svoje rozhodnutí? <laughs> Dobře, tak v tom, v tom případě Mandy. <laughs> já, já nechcem, ale přijde jde zadarmo a Regulona na vymeniť za Milita a doplatit menej. OK. <laughs> <laughs> to je král. <laughs> Bojte, tak chudne, ak tak môže sa ty k Reálu, si tu. Ne, ako sleduješ Reál, ale prečo nie? Ta... Uh, sleduju, sleduju, Reál, nebo takhle, nesleduju každý zápas, ale tak nějak sleduju ty úspěchy, neúspěchy, teď spíš ty neúspěchy, ale nechal bych tam, nechal bych to takhle, jak to říkal Matěj, on je asi největší odborník, tak mu budu věřit, a co se týče Alaby, tak jako je to jeho vina, jestli jde do klubu, kde nemá jistotu, že bude hrát základ, to není, to není chyba Reálu, ale to je chyba Alaby. No za jednu to je taky chyba Reálu, že ho tam přivádí, ale jim bude stačit, když budou platit 12 milionů ročně za nějakou druhé na Lavičce, tak mm -hmm. proč ne? Jestli to nevadí Alabovi, tak, mm -hmm. tak mu to nevadí, no. Bude brát ten plat, Já sám Já samozřejmě Ramos. A Ramos. Varane, Mendy, s tým, že vlastně Alaba je cover aj na toho ľavého beka a vlastně do rotácie tretí stoper. Čiže to je nejaká moja varianta. Poďme teraz na Bayern Mnichov. Vojta, môže začať ty a tvoja ideálna vlastně zostava tej obrany, samozřejmě v rámci nejakých finančných možností. Respektíve můžeš potom povedať, že kto by vlastně aj odišiel, koho by si sa zbavil, respektíve kto je na lavičke. Určite. Tak s těma odchodama, tak Alaba, to je jasné. Pak počítám s odchodem Boatenga a taky Xaviho, pokud se bavíme teda, že Xavi je potenciální stoper. No a ta ideální sestava bych viděl zleva Davies, stopeři Lucas, Upamecano teda, a napravo pokud požehná Bůh a Pavard se vrátí aspoň do té do formy, jaký byl minulý rok, tak teda Pavard, no. A nebo Bunasar, který se vyhraje, nevím, tam to bude ještě komplikovaný. Možná, kdybychom podařilo se nám nějakého mladíka zaintegrovat do sestavy, který by začal hrát jako Davis třeba, tak by bylo super, ale asi teď nejsou peníze podle mě na nějakého drahého mm -hmm. beka. A co se týče backupu, tak napravo teda Pavár Cár, no levo ten backup počítám s tím, myslím, že se jmenuje Omar Richards z druhé ligy, tak s tím počítám, možná ještě někdo jiný mladík, no a stopeři backup tam teda Zíle a ještě Kuasi z teda z PSG jak přišel a pak ještě klidně někdo z mladíků, jako Chris Richard taky. Uh, bych se tomu, kdyby ho zkoušel hmm, na stoperu. Um, začnu zleva, protože nevím, kdo dám napravo. Jsi si hledal <laughs> pravého beka, ne? <laughs> uh, já se, se se jsem koukal, v rychlosti jsem to tam, tak nějak jako proklikal. Uh, uh, Fonzi Davies, Lukas Upamecano, Myslím, že na provo jako já fakt s Pavardem bych nehrál. A... Já taky ne, ale jen... domnívám se, že Bayern nebude mít peníze na to tam přivést někoho jiného prostě. To si myslím, že oni nebudou, nevím co udělají, já nevím co uděláme s tím, protože podle mě nebudou peníze na někoho, kdo by stál jako 40 mega jako kancelo třeba. Právě no, tak jako kancelo je podle mě nerealnej, ten by stál no. jednak i víc si myslím. Možná taky 40. 50 no. A... Ale jako co mě jenom v rychlosti tady vyskočila, jako první věc, co mě napadne, tak je ten Lempty který sice teďka podepsal novou smlouvu s Brightonem, ale pořád je to Brighton a já si myslím, že jako více 30 si myslím, že by nestál. že Brighton zastupí. A... A... Druhá věc je, že Brighton se a tam může být klidně klauzule. Teda... Případně... Prosím? Ne, Nechtěl jsem tě prerušit, jsem chtěl. Že, že... Takže ten Lempty by mi dával smysl protože mi se herně fakt jako extrémně líbí, jakože fakt hodně, hodně a jako mrzelo by mě, kdyby odešel z Brightonu, protože Brighton jako je klub, který mě po United, nebo baví mě z League jakoby nejvíc a po United tým fandím jako druhým jako nejvíc, prostě Že jsou mi sympatický, prostě jakým stylem hrajou, takže úplně nechci, aby ty hráči odcházeli, ale ty je fakt jako šikovnej, no. Pak se, on se tam teoreticky nabízí i Walker Peters, Otázka je, jaká by tam byla cena, ale taky se mi letos Southampton líbí ještě takže... jsem slyšel pro hmm. uh, spekulace, promiňte, do spekulace o Belerinovi z Arsenálu pro médiama, takže to taky nevím, to není úplně top, top hráč, ale hmm. taky, taky by nepřišel do základu možná by dostal hmm. nějaký elixír nové formy, ale to se jsem to, teď je to pro litla média, mě, ne mě dostal pár... by ho, mě mě by mě... by, žádný žádný <laughs> ne, asi a, ne, myslíš že ne? A... No, možná možná ne, no, a, ale jako já nemůžu říct, že by byl úplně proti jako nemůžu říct, že bych úplně řekl, že v žádném případě ne Bejerín. Jakože není to úplně asi ten ideální přestup. Hodně by založil na ceně, kolik by stál, ale jako nemůžu říct, že bych se tomu úplně, úplně vránil. Ale asi bych šel do jiných možností, protože Bejerín bude chtít podle mě veliký plat. On už má přece jenom velký jméno. Ale teďka, kdo mi tady, teoreticky, kdo mě ještě napadl, tak je, nemá toho teda tolik odehranýho. Ale když se podíváme na to, že Bayern chtěl Odoje, který toho vlastně v Chelsea nic neodehrál, ještě předtím, když v momentě, kdy ho chtěli, tak Odoj měl za Chelsea minimum zápasu a vůbec tam nehrál. Uh, letos jsme se bavili o tom, že se spekulovalo o tom Lemptimu, což je mimochodem škoda, že on šel za 5 milionů do Brightonu. To jako by byl úplně styl jak hovado. Ale kdo mě ještě napadl, tak je fotbalista, který úplně jako nehraje, ale má za mě obrovský potenciál, má aspoň v těch zápasech, co jsme viděli, a to je Neko Williams z Liverpoolu. Já jsem teďka projel právě Transfer Market a vyskočil na mě a to je podle mě jako hráč, který by taky mohl být docela zajímavý s tou politikou Bayernu. Samozřejmě otázka, já nevím, do kdy má smlouvu, jak Bayern by ho chtěl pustit, ale když se na to podíváme z pohledu toho Neka Williamse, tak no, smlouvu má ještě na, pět, čtyři roky, takže to nic. Ale. No, ale na druhou stranu, on by možná i mohl chtít odejít, protože když se na to podíváme, tak Arnold je prostě mladý a on přes ní hrát nebude. A v momentě, kdy se ti ozve Bayern, tak jako. Podle mě chceš, víš, když ti Bayern řekne: Hele, teďka se budeš rok střídat s Pavardem a za rok budeš jednička. A na deset let máš tady vystaráno. A za mě jako. Nevím, záleželo by hodně na ceně, samozřejmě, jako vždycky, záleželo by na ceně, kolik by stál, za jakých podmínek a tak dále, ale plat by byl určitě malý, vzhledem k jeho věku a nemá hype, takže ten plat by nebyl velký. A teďka jenom otázka, jestli by ho Liverpool pustil a za kolik, ale nebránil bych se v mm této -hmm. variantě. Ono, já si myslím, že Neko obě těž Premier League, tak já si myslím, že Neko nemá podľa mňa teraz záujem od z Liverpoolu a najvyššie pod tým, a ten klub si ho nebude chcieť, rozhodne si ho chcieť pustiť, aspoň teraz. Uh -huh. A za mňa by, ak sa to k tomu môžem vyjadriť, tak uh -huh. za mňa by dával najväčší zmysel pre Bayern, aj pre hráča určitě určite Tariq Lemty. On, i uh -huh. když podpísal tú znovu zmluvu, tak já si myslím, že Bayern ho môže získať za pomerne dobré peniaze, pomerne málo peňazí. stále to nie je hráč prostě ktorý by stál 40 milionů, a ten chlapec má naozaj obrovský potenciál, já jsem ho viděl hrať, kým sa nezranil v tých prvých zápasoch a naozaj ta pravá strana tam behal hore dole a myslím si, že naozaj má prostě velký potenciál před sebou a, a Chelsea si bude moct asi zpítovat svedomie ako jako s De Bruyne a spol Jo, to je pravda s tím Lemptim to je velká škoda, že jen přišel už v létě, tam jsem doufal že přijde buď on nebo Dest nechali jsem to prokoučoval to Brian a nakonec přišel pan Sár. No, nevadí, stává se. Tak. Ne. Já nechci ho kritizovat úplně hodně. Může se zvednout, ale jenom mě mrzí, že přišel tak na poslední chvíli hráč, který prostě bere takovýhle peníze a ani mnohokrát není v základní. Nebo vůbec. Já se vyjadřím k tomu Nekovi, za, to... mě, za mě nie, skrz to, že. Viem, že to momentálne znie šialenie, ale keď sa pozrieme na aktuálnu Arnoldovú formu po tak je to katastrofálne. Ja nevravím, že Arnold bude sedieť, ale predstavte si, že bude hrať takto Arnold do konca sezóny. Myslíte si, že nedostane šancu Neko? Já si to popravde, akože, prečo by mu nemal dostať? Proste nebudeš tam vyslovene tlačiť na toho Arnolda, keď proste bude hrať ako hraje. A fakt hraje posledné zápasy katastrofálne. Vieme, že za pol hodinu vlastne začínajú zápas z Barny, tak uvidíme ako tam, ale aktuálne hraje Uh, trend velmi zle, prečo neskúsiť Neka? Môže dostať šancu, ako dostal kedysi Arnold a vieme, ako to dopadlo. Mm, Klein prostě musel odísť, musel sa uspokojiť a ten Klein byl vtedy vynikajúci, čiže za mě Neko asi ešte, asi ještě mm. nie. Ak by hral Arnold vynikajúco, poviem si OK, dává to zmysel. Ale v aktuálnej situaci nebál by nemyslím si, že je ďaleko od toho, aby dostal priestor pri týchto Arnoldových výkonoch. Čiže asi toľko. Máte, chceš ešte, máte ty zostavu ja. Bayernu? Trúfa Chcel jsem ti tam povědět, že s to úplně souhlasím a myslím si, že Neko má ak je rovnaký potenciál ako Arnold, tak o trošku nižší, ale naozaj velký potenciál má takisto ten chlapec a klop se mm. ho nebude chtít. Sežíš do té obrany, bojárnu trufněš? No, ja by som Já ja bych jsem velmi rád to nehovorím, že by som bol fanúšik Bayernu, alebo nemám taký extra k tomu klubu, ani taký, že zlý, ani dobrý, ale toho Lemptyho by som si tam veľmi vedel prestať, lebo skrz toho, že som asi fanúšik Lemptyho, alebo som sa stal minulý rok fanoušek Lemptyho, lebo naozaj po tom reštarte Premier League aj na začiatku této sezóny hral dobre, aj keď nie sú zase fanúšik Brightonu, ale Lemptyho, hej, a Bayern je naozaj veľký klub, a on keby sa tam chytil, tak se s ním môže stať pokojně top back to ob obránca, ktorého budú rešpektovať už akože naozaj toho toho Že Čiže určite by som tam rád videl len týho. No, čo sa týka obrany sto, respektive respektuje stopero, upaměka, no jednoznačně, jednoznačne, to sme sa asi zhodli všetci, ten by se tam takisto hodil. Lucas Hernandez a naľavo ten Davis. Já osobně bych som nikdy neoprednostnil Lukasa Hernandez před pred já ja keď vidím Lukasa ako ide do súboja, tak je mi zle. Ja volím každopádně all the way Niklasa Zileho s na pravom bekovi, samozřejmě souhlasím na Lavo Davis, ale za mě zíle, to, že aktuálně nehraje dobře. OK, jedna věc, je po pozranění, proč by se nemohl rozohrať, já ja fakt Lukasovi nevěřím 80 milionový nákup, ale a, ako jsem si písal so Štepánom a fanúšikmi ostatnými Bayernu, ten borec, ide do súboja vie, že ho prehraje, čiže já s Lukasem Hernandezem, ne a prostě zíle já ja mu verím, že půjde hore, on je sice velký, ale je rýchly poprvé mladému Pamekánovi, který je rychlý a nemá problémy s nějakou s agilitou, respektive nie je to vysloveně kombajnista typu Maguire, tak prostě zíle u si představí takovou stoperskou dvojicu. To se ještě mě nevěděl do souboje. S tím Lukasem ještě trošku moc přísný, myslím si, že jde do souboje a víš, ho prohraje, ale vím, jak to myslíš, ho. hodně často u se vidím takový to, že jde do souboje a on ví, že ten souboj prohraje a vytvoří z toho mm. faul, jo? to je takový to typický, jak to psali teď, uh, myslím, v té skupině Štěpan, že to vždycky simuluje, ale neřekl bych, že to je takový hráč, který by věděl, že prohraje souboj, to si myslím, že já si myslím, že Lukas je kvalitní a já bych mu věřil na tom stoperovi, ale chápu tě, mm. chápu, co myslíš, ale Zíle by momentálně musel jako začít fakt makat a zvednout se, protože momentálně, kdyby tam hrál Zíle nebo Hernandez, tak mm. je Ernest Já skoro to tomu Zíle, on je taky sympatický, možná viacej, ten Lukas jsem taky, že kritický, je taky, je taky sympatický, oči tomu jo. 80 nákupu a prostě keď si představím, že jsem teraz ten útočník, ten čičarito, který tam pobehuje a vidím před sebou Zíleho s Upamekánom, tak se jakože posedám. Čičary je <laughs> Takže <asi to> <laughs> ještě něco máš, tak ľudně, a ak nie, tak to ukončíme. Jo, jo, já, já mám úplně na závěr ještě otázku na Vojtu ohledně Alaby. A jak ty pohlížíš na Alabu z toho vlastně pohledu, že odchází zadarmo? Nebo jaký ty máš na to vlastně názor? Protože můžeme dát možná ne úplně stejný pří, příklad a to je upamecano, který mohl vlastně taky po sezóně za zadarmo, ale podepsal smlouvu s tím, že si tam dal výkupku a udělal to vlastně pro klub. Protože kdyby to měl udělat pro sebe, tak radši dohraje tu sezonu a kdyby šel zadarmo, tak dostane mnohonásobně větší plat. Ale udělal hezký gesto pro klub a Alaba vlastně z mýho pohledu tím naprosto zabije všechno, co jako udělal, nebo velkou většinu toho, co udělal, protože za mě, kdyby ho za peníze, tak mu to nikdo zazlívat nebude stejně to, jako nikdo nezazlíval Tiagovi. Ale v momentě, kdy on takhle vlastně uteče jako zadarmo, já bych to přirovnal klidně je to možná trošku až moc, ale případ Levandovsky. Což je podobně jako... možná Levandovsky trošku horší, asi v tom, že to bylo Určitě, uh, určitě a, souhlasím no. s tím, jestli ještě chceš něco dodat. Ne, jenom jak na to ty pohlížíš. to Jak jsem říkal na začátku, ta situace je komplikovaná a nešťastná, protože Alaba odchází jako zráce, dá se říct, nebo jako ten, kdo prostě. Kdo se prostě na ten klub s promotím vysral, protože nedostal tolik peněz, kolik chtěl. prostě, jo, uhum. Kdyby odešel jako Tiago, kdyby řekl na rovinu vedení, eh, Tiago měl na stole údajně nabídku, která splnila všechny požadavky, ale on v jednu dobu prostě řekl: Ne, já chci zkusit něco jiného. A vedení řekl: OK, fajn, prodáme tě, dostaneme se tebe míní, než má tvoje hodnota, ale furt odcházíš prostě jako eh, velmi ceněný hráč, kterým jsme za dobře, a od teď prostě Tiago na Bayern, a Bayern na Tiago nedá dopustit. Ale Alaba odchází zadarmo k jednomu z největších konkurentů Bayernu v Lize mistru, jo. A odchází prostě jako ten, který, jak říkám, budu se opakovat, ale jako ten, který prostě by to podepsal, pokud by Bayern přihodil. To vypadalo tak, že Alaba by, by, by vůbec nevadil, kdyby zůstal, ale nedosáhl jenom těch platových podmínek, no a potom už, potom už nezbývá nic jiného, než odejít zadarmo, protože zase asi není takový, že by odešel teď v lednu, nebo ne, že to není jenom na něm, ale myslím si, že jako i ostatní kluby a i Bayern asi by byl jsou jako nejradši, když to začínají s tím hráčem od léta, než aby to teď nějaký top kluby v alabu už v zimě. Už v zimě. Hmm, hmm. Takže to zberu tak, že Bayern nese v tomhle vinu takovou, že nezahájil to jednání dřív, ale jak jsme tady zmínili, těch faktorů bylo víc, říkal si správně, že v tu dobu, kdy mohli možná začít jednat, tak on ještě nebyl tak důležitý pro náš klub. No ale jak říkám, kdyby, kdyby byl... Možná trošku lojál, lojálnější, nevím, jestli to říct takhle jako hrubě, ale mohl to podepsat a mohl odejít zavít peněz klidně teď v létě. A nic by se nestalo. No, odešel by za 50 jako to milionů. Bolo, a právě to, to byl můj point, a nemusel ani za 50. Ono by stačilo podepsat takoby roční smlouvu s výkupkou na léto na 30. se že že že... fakt Domluví. Víš, no. že, jako, že těch 30 by bylo aspoň něco jako pro ten klub a bylo by to gesto. I kdyby to mělo být 20 milionů. I kdyby těch 20, tak je to aspoň za mě jako gesto pro ten klub, s tím, že se domluví, že 100% odchází. A vlastně takhle to nějakým neúplně stejně, ale uh, takhle tuším, že to udělali i Upamekano a myslím si, že nejsem si jistý, jestli předtím to neudělal i Werner, který taky mohl odejít nějak takhle a podepsal smlouvu s výkupkou. Nejsem si teď úplně jistý, jak to tam bylo. Ale, ale víš, že tohle gesto, hele, za 20 milionů by ho stejně každý vzal, ale bylo by to aspoň, že tohle gesto by naprosto změnilo úplně jako jakýkoliv vzal by jeho si, vnímání. Vzal by si ho do Realu za že 20 ní... milionů to... a dal by si mu 15 milionů ročně plat? Nikdy. 29 roční futbalista? Zabudni. Hmm? To, je, <laughs> to je samozřejmě nějaká otázka potom. No. Je, je, je to složitý. Ale, ale 20 mega je ale prostě hrozně je málo, prostě. málo, že jo, za mě furt. A to k... určitě, ale myslím si, že pokud by byly finance, tak i klub jako Chelsea by po něm klidně šáhnul, kdyby nebyly problémy s já, protože, protože prostě toho. ten hráč... Financie je a Vždy? zabiješ si svůj, zabiješ si vysněný do Realu Madrid tím, že podpíše zmluvu na jeden rok a možná ani neprestupíš? Proč? Teď jo, ale kdyby to, jak říkám, udělal předtím, ještě než byla korona, tak si myslím, že by to problém takový hmm, ale ale já neviem, nevím, jestli to vůbec... je. Tak je pravda. A taky vlastně. nevím vůbec, jestli si to ještě dělá tady ty smlouvy. Jako, neviděl jsem to, že by někdo podepsal takhle ty krátké smlouvy na jeden, na jeden rok. Nevím, nevím o tom. Hmm. Jako tak normálně a... se to nedělá, že jo? Normálně no se to jako nedělá. Oni to vždycky podepíšou dlouhodobí, s tím, že dají ale úplně směšnou výkupku jo, kvůli habu. tomu, že prostě se počítá, že odejde. Rozumím. Uh, takže, takže jako... nevím, za, za, mě Alaba teďka, když přijede na Bayern, tak on tam byl skoro celou kariéru. On tam mohl být, když to přeženu, jak prostě Schweinsteiger. Skoro, ne mm -hmm. úplně, ale skoro. A teďka tam přijede a bude to vypadat jako kdyby tam přijel prostě nějaký hráč, který byl jak když přijede Gerard na Old Trafford. Jasný, souhlasím. Přesně jak jsem říkal už na začátku Takže... prostě ten týpek mohl být legenda, mohl odejít prostě milovaný fanouškama teď proti sebe poslal skoro celou fanbase a bude navždy no jasně. za prostě. A, a vem si víš, jaký to bude po té kariéře. On asi nepůjde jako do Bayernu dělat ambasadora, že Taky jo? si nemyslím, no to <laughs> jo, a... přesně to je ta největší škoda, co mi na tom mrzí. Nevadí mm. mi, že odchází už, ale vadí mi mm. jakým způsobem. To je prostě základ toho všeho. Mm. A, a život prostě nekončí po konci kariéry, on taky bude muset něco dělat. Jasně, má brutálně moc našetřeno. Může si ležet na pláži, jo, ale ale nechceš jako je prostě, víš, a, reál podle mě známe reál, moc dobře víme všichni, včetně Matěje, jaký je reál. A oni jako jo, ani, ani k některým hráčům, kteří tam strávili hodně dlouho tu kariéru, tak se nezachovali úplně nejlíp. A už vůbec ne k týpkovi, který tam přijde v 29 a stráví tam třeba tři roky. To jako, takže tady uvidíme. To byl jenom takový poslední point, který, co mě zajímal jako tvůj názor na to. Tak jestli nikdo nic nemá, to, tak to můžu ukončit. Já jsem dan asi taky. Jo, jo. Já jsem Lukáš a Je <laughs> jsem Dan. <laughs> díky za sledování. <laughs> Dan, díky za sledování. Tak jo, uh, díky, jak jste dorazili, ať už Vojta nebo Matěj. Uh, bylo to super a vlastně poprvé jsme velko tohle dělali, ne? Že jsme mm, měli asi nikdy. Měli. nikdy, nikdy, nikdy. Asi ne. Rož. Ale určitě je to jako cesta, kterou chceme mít i do budoucna, protože už jsme to řešili jako v létě a co se týče přestupu, tak určitě tímhle způsobem máme v plánu dělat i další Len podcasty. Ale jsme ještě vlastně, vlastně nemali z, z, nikdy jestli... vlastně, tak se podat, že dvou lidí na ten přestup, protože my jsme nabrali veľa lidí na podcasty až vlastně během mm -hmm, těchto mm -hmm. posledních měsíců. Získali jsme borcov na Juventus, na Inter, tak? na AC, na Arsenal a tak dále a tak dále. Čiže teda máme všetko pokryté a vlastně ty přestupy, jak se budou dělat mezi velkými klubmi, tak můžeme o tom debatovat, respektive, a budou nějaké Spekulácie. Takže asi tak. Při Jovičovi jste se mi neozvali, takže ještě asi počkáme na taký další no, odchaz z reálu. Dobré luky, máš slovo. Ok, no. ok, tak jo. Takže díky všem a mi Danovi a mějte se všichni, <laughs> tak, jak chcete. Ahoj. Čau, čau. Majte se.